Tentokrát se zaměříme na téma odpovědnosti v rámci firmy za ESG a jeho reporting. My často s klienty řešíme, že za téma ESG je zodpovědný například nějaký juniorní pracovník, který má tuto pozici jako svoji startovní kariérní pozici a vlastně o firmě často skoro nic neví, nemá žádné rozhodovací pravomoci. Jak to je tedy se zodpovědností za ESG reporting? Kdo je zodpovědný a je to opravdu tak jednoduché, že může ředitel nebo jednatel pověřit někoho, kdo se vlastně zrovna namane a pověřit ho ESG reportingem ve firmě? No, určitě to není takhle jednoduché, protože vlastně každý jednatel nebo představenstvo nebo jakýkoliv statutární orgán společnosti by si měl uvědomit, že jsou to právě oni, kdo mají tu odpovědnost za reporting. A ať už se jedná vlastně o finanční reporting nebo nefinanční reporting, vždycky za to nese odpovědnost právě statutární orgán. V případě, že statutární orgán jakoukoliv starost o ESG a vůbec i nefinanční nebo finanční reporting deleguje na svého zaměstnance, tak tím se vlastně své odpovědnosti nezbavuje. Zaměstnanec, který samozřejmě v případě, že udělá jakoukoliv chybu, tak za to nese odpovědnost, ale pouze vlastně do 4násobku své odměny, to znamená podle zákoníku práce. Nicméně statutární orgán nese odpovědnost za to, že to delegoval na zaměstnance, který k tomu třeba neměl předpoklady nebo který byl příliš juniorní a který svou pozici prostě nezvládl. Tím statutární orgán vlastně porušil péči řádného hospodáře, protože neřádně delegoval tuto zodpovědnost na někoho jiného. A měl na ní, a pokud už ji delegoval, tak na ní měl třeba alespoň dohlížet nebo se měl alespoň zajímat o to, jestli všechno funguje či nefunguje. A pokud by tím společnosti samozřejmě způsobil jakoukoliv škodu, tak za ní bude odpovědný. A je ta situace rozdílná třeba pro společnosti s ručením omezením, akciové společnosti, státní podniky? U kapitálových společností, to znamená u společnosti s ručením omezeným a akciovou společností, jsou to statutární orgány. To znamená u SRO to budou jednatelé, u akciových společností to bude buď správní rada nebo představenstvo, případně i vlastně dozorčí rada, která na to má mít ten dozorový jako kontrolní a dozorový orgán. V případě těch státních orgánů je to trochu složitější, protože tam je to vlastně různá hierarchie zaměstnanců, takže u toho státního aparátu je potřeba potom zkoumat vlastně, který zaměstnanec to dostal delegováno od koho, ale myslím si, že reálně to vždycky vystoupá k tomu vlastně nejvyššímu zaměstnanci, který dál vlastně delegoval tu práci na někoho jiného. A když jste říkala, že ten zaměstnanec je podle zákoníku práce zodpovědný do výše 4násobku své odměny, bude to vlastně stačit, když udělá nějakou chybu, nebo jaké jsou možné sankce v reportech podle směrnice CSRD? To možná na začátek rozdělila na tu škodu, kterou vlastně zaměstnanec nebo případně statutární orgán může té společnosti způsobit. Tu škodu může způsobit například tím, že pokud nebude třeba ten report hotový nebo v něm bude nějaká chyba, tak tak třeba s ním ukončí nějaký jeho dodavatel nebo odběratel s ním ukončí smluvní vztahy. Tím vlastně způsobím škodu, která je vlastně na té soukromoprávní úrovni. Ale potom to může být vlastně i jakoby ta veřejnoprávní úroveň, kdy se státní orgány nebo příslušné orgány dozví o tom, že nereportuji správně nebo nereportuji vůbec a za to mi můžou udělit sankci nebo pokutu. Co se týká vlastně těch veřejnoprávních sankcí, tak CSRD zatím žádné vlastně nestanovuje žádnou sankci, takže čekáme vlastně na to, jakým způsobem bude CSRD jako směrnice transponovaná do českého zákona. My už jsme vlastně tady, nebo už byla vlastně, nebo ta CSRD nahrazuje směrnici o nefinančním reportingu, která už byla transponovaná do zákona o účetnictví
A zákon o účetnictví, pokud bychom ty nefinanční informace, přestože je máme reportovat, nereportovali, tak za ně budeme platit pokutu a je to, myslím, pokuta až do výše 3% hodnoty aktiv celkem. Případně to může být, v případě, že by se jednalo o nějaký konsolidovaný celek, tak to může být až vlastně jakoby ta konsolidovaná hodnota těch aktiv. Mm-hmm. Což je maximální hodnota, samozřejmě ten úřad potom může tu pokutu udělit třeba nižší. A když se podíváme na to, jak to prakticky ve firmách funguje, tak například pro firmy, které jsou kotované na mezinárodních burzách, tak platí nějaké požadavky, že za nefinanční reporting musí být zodpovědný jeden člen statutárního orgánu, ale to jsou požadavky, řekněme, komerční nebo tržní právě na burzách. Je v legislativě okolo CSRD nějaký takovýto konkrétní požadavek, nebo jaká by měla být praxe firem, co se týče zodpovědnosti konkrétní za nefinanční ESG reporting? CSRD vlastně žádný konkrétní požadavek na to, kdo by se o ESG a o nefinanční reporting měl ve firmě starat, nic neříká. Aktuální praxe jsme vlastně zatím jakoby na začátku. Tak třeba u větších firem se už vytváří vlastně nová pozice, říká se jim většinou Chief Sustainability Officer, což je vlastně osoba, která má ESG reporting a ESG ve firmě vůbec jako nastavování ESG na starosti. A většinou tahle ta osoba je buď součástí boardu, to znamená součástí třeba představenstva, že to může být jeden z členů představenstva, nebo je to vlastně vedoucí manažerská pozice, která přímo podléhá buď generálnímu řediteli nebo finančnímu řediteli. To znamená, je to osoba, která figuruje v tom vlastně nejvyšším managementu. U těch menších firm je to potom většinou komplikovanější, protože jednatel, který má vlastně na starosti úplně všechno, celou firmu, tak většinou má na starosti třeba i to ESG a deleguje ho třeba na některého ze svých zaměstnanců. Tím, že ESG je relativně nová disciplína, tak u mnoha firm se vlastně to vlastně se snaží nějakým způsobem řešit a plácat a zatím to ještě není úplně etablovaná pracovní pozice, ale myslím si, že časem se to musí prostě ještě nějakým způsobem dovyvinout. Děkuji za vysvětlení a budu se těšit na příští setkání. Děkuju.